Ahoj, tak dneska se podíváme, jak je to s délkou čepelí, protože není pro všechny stejná délka čepele. Děti mají kratší, dospělí mají delší, ale teď jak se v tom, jak se v tom vyznat. Takže nejdřív se podíváme na ty děti. Děti mají velikost čepele 0, což je délka bez aretu, bez té koncové části je 77,5 cm. A je to až do kategorie mladších žáků, kde se to používá vlastně u nás podle, podle pravidel Českého šermířského svazu. Pak následuje ještě velikost číslo dvě, která se používá třeba v Polsku na některých turnajích v Německu, ale u nás tato velikost se nepoužívá, protože rovnou z té velikosti 0 se přichází do velikosti 5, která je pro dospělí. Takže od žáků včetně už se používá delší čepel, která má 90 cm včetně aretu od číšky. Takže to je takový hlavní rozdíl, abyste věděli podle toho, do jaké kategorie patříte, jakou správnou čepel mít. Ještě je důležité zmínit, že i ty, co mají dětský kordy, to velikost nula, pak mají ještě i menší číšky, ale o tom třeba příště.